Dobrý den, pane předsedo, a věřím, že náš budoucí pane prezidente. Měl bych dotaz, jak se díváte na kauzu pan Lesy a pan ministr Kubice a jestli byste jako případný prezident do této kauzy i vstupoval. Tak já budu opakovat to, co jsem mnohokrát veřejně řekl, ale lidé, kteří mají vybraný vkus většinou než jsou české noviny, když jsem to řekl, a já se jim nedivím, protože já čtu také jenom monitory, kde jsou výtažky z českých novin k některým důležitým kauzám. Řekl jsem tedy, že odvolání pana Lesyho považuji za hrubou politickou chybu, která vyvolává podezření, že se tady opět někdo snaží zamést aféry pod koberec. Řekl jsem také poněkud nezdvořile, že když byl zatčen doktor Rath, tleskala pravice, když byla vydána ke stíhání paní poslankyně Parkánová, tleskala pravice, ale pak si jak levice, tak pravice uvědomili, že se tady rozjíždí akce, které by mohly postihnout i obě, a proto rukou společnou a nerozdílnou v podstatě chtějí vrátit věci do původního stavu. Teď byl nedávno zatčen náměstek ústecké hejtmanky Pavel Kouda, takže vidíte, že se to rozjíždělo. Já dokonce vidím jistou souvislost mezi odvoláním Jiřího Pospíšila a odvoláním pana Lesyho. A pokud jde o druhou část vaší otázky, tak včera jsem u Zuzany Kobylkové, pokud to náhodou někdo z vás viděl, říkal, že jsem chtěl odvolat pana Kubice v roce 1990, protože jsem jemně řečeno nebyl přesvědčen o jeho odborných schopnostech. Tehdy se za něj postavil prezident Václav Havel, který ho demonstrativně navštívil a udělil panu Kubice medaili. No a postavil se za něj i ministr vnitra, tehdejší ministr vnitra Václav Grulich, patrně na základě přímluvy Václava Havla. Premiér české vlády nemůže odvolat policejního důstojníka, tak jsem odvolal ministra vnitra. Ale v každém případě platí, že kdybych byl náhodou zvolen prezidentem, zcela určitě, tak se o tuto věc zajímal, přijal bych pana Lesyho, zeptal bych se ho na jeho názor, přijal bych pana Kubiceho, zeptal bych se na jeho názor, pokusil bych se tam, kde by to bylo možné, zprostředkovat jednání, a kdybych se měl rozhodnout mezi Lesym a Kubicem, říkám zcela otevřeně, rozhodl bych se pro Lesyho. I na základě svých minulých zkušeností s panem Kubicem. Zkušenosti s panem Lesym prakticky žádné nemám.